Dámy a pánové, v této přednášce se podíváme na důležitou cílovou oblast environmentální výchovy, totiž na to, jakým způsobem v ní vyučovat tematiku environmentálních problémů a konfliktů, které s různými názory na jejich příčiny a řešení souvisí. Přednáška si klade za cíl několik důležitých věcí. Bylo by skvělé, kdyby se po jejím absolvování podařilo těm, kdo si vyslechnou, tak sformulovat si svůj názor na to, jakým způsobem environmentální problémy vyučovat, čemu se samozřejmě vyhnout, anebo naopak, jaké postupy v praxi naplňovat a samozřejmě ve své praxi se potom snažit využívat ty postupy, které jsou ověřené, pravděpodobně účinné a vyhnout se těm, které sebou můžou přinášet různé komplikace, rizika a nežádoucí efekty. No, pojďme od začátku se podívat na pár otázek na zamyšlení. Můžete případně v této chvíli prezentaci přerušit a zkusit se otázkami zamyslet a zodpovědět si je. Můžete zavzpomínat, jaké to bylo, když jste se ve škole učili, ještě jako žáci nebo studenti, o environmentálních problémech, jak to vlastně probíhalo, jaké výukové metody, pokud se na ně vzpomínáte, byly využity a co si samozřejmě z toho obsahu pamatujete. Můžete se zamyslet nad tím, odkud vlastně berete v současnosti informace o environmentálních problémech, jakou roli v tom hrají různé možnosti vzdělávání, anebo jakou roli v tom hrají média. No a do třetice je možné, že v současné době působíte jako učitelé na druhém či třetím stupni. Možná je to něco, o čem uvažujete, pokud by se tomu tak stalo. A chtěli byste učit tematiku vybraných environmentálních problémů nebo specificky třeba změn klimatu jako asi nejvýznamnějšího, nejdiskutovanějšího environmentálního problému v současné doby, jak byste na to šli, jaké postupy byste používali. Tak a pokud jste se zamysleli, tak pojďme se vrhnout rovnou do problémů. Environmentální výchova má různé kořeny a různé akcenty a jeden z těch velmi základních tak směřuje právě k tomu, že je vlastně určitou formou společenské reakce na environmentální problémy. V tomhle duchu se taky vlastně environmentální výchova vynořila a byla sformovaná v 70. letech 20. století. Bylo to vlastně období takové veliké společenské vlny zájmu o problematiku životního prostředí. Bylo to období velikých událostí, jako byl první den Země v roce 1970, jako byly konference OSN o životním prostředí v roce 72 a dalších událostí. Události, které vlastně vyvolaly, posílily vlnu zájmu o životní prostředí, formovaly významným způsobem povědomí veřejnosti o tom, že tady nějaké problémy životního prostředí jsou, že je třeba se k ním postavit a že by tady bylo žádoucí na ně reagovat i ve vzdělávání a ve výchově, mít tedy takovou výchovu, která se problémy životního prostředí bude zabývat, mít tedy environmentální výchovu. No a spolu s tím se samozřejmě otevřela i otázka toho, jakým způsobem takovou výchovu dělat. Hodně zjednodušeně tady můžeme mluvit o takových třech tradicích environmentální výchovy ve vztahu k tomu, jakým způsobem v nich reflektovat problémy životního prostředí. Používám ten pojem tradice v návaznosti na některé autory, ale rád bych řekl, že si nemyslím, že by to byly tradice ve smyslu tom, že novější přístup vytlačil přístup starší. Jsou to spíš takové tři typy přístupů, chcete-li. Těm historicky nejstarším tak je přístup nebo tradice, kterou můžeme označovat jako faktografickou, vycházející z přesvědčení, že to hlavní, o co bychom měli usilovat, tak je posilování environmentálního vědomí veřejnosti, takového toho povědomí, o tom, jsou tady nějaké problémy životního prostředí, že bychom měli řešit, takového toho environmental awareness se používá pojem v angličtině. A jakými prostředky to dělat, tak tím úplně prvním přesvědčením bylo, že to hlavní nakonec stojí na předávání informací o problémech, na předávání znalostí, na výkladu a potom samozřejmě i na jiných metodách a třeba i atraktivnějších metodách výuky. To jádro nicméně bylo v důrazu na formování povědomí. Formování toho, jsou tady nějaké problémy, měl by si o nich vědět a přesvědčení, když o nich budeš vědět, zaujmeš k ním postoj a budeš se podle toho chovat.
Bohužel se ukázalo, že tento přístup má svoje limity. Ty limity ani nespočívaly v tom, že by nebylo důležité rozvíjet environmentální vědomí různých cílových skupin, to bezesporu důležité je, ale po nějaké době se ukázalo, že to povědomí o problémech životního prostředí je poměrně široce rozšířené a že přes míru znalostí o tom, že tady takové problémy jsou, tak se změny ve společnosti daří realizovat pouze do určité míry. Ukázalo se, že mezi znalostmi a mezi chováním je propast. Není to tak, že by znalosti nehrály žádnou roli, ale ukázalo se, že znalosti nehrají tu roli tak zásadní, jako bychom mohli doufat. Určitou reakcí na toto zjištění tak byl postupný vznik takové druhé tradice, druhého přístupu, řekněme normativního, který začal důležitější úlohu než v té rovině znalostní a vědomostní, tak pokládat do oblasti formování postojů, takového toho přesvědčení, že určité způsoby jednání s životním prostředím nebo určité socio-environmentální problémy jsou špatné ve své podstatě a jsou nespravedlivé a je třeba k ním primárně zaujmout určitý postoj. V rámci této tradice tak se začaly používat různé velmi atraktivní prostředky založené třeba na rolových hrách, diskuzních hrách, simulačních hrách, diskuzích a další, které vlastně byly primárně určeny k tomu, aby žáci, studenti získali zpravidla tady nepřímou, ale přesto emocemi plněnou zkušenost s nějakým environmentálním problémem, aby prostřednictvím té zkušenosti a těmi souvisejícími emocemi tak se tedy zaujali a řekli si, to je věc, která by se měla řešit, to je věc, která mě pálí a je důležitá, aby se řešila. Určitou odvrácenou stranou tady toho přístupu je často byla určitá tendence k moralizování a ukazování těch problémů často jenom z některých stran nebo často takovým poměrně jako čitelným, žádoucím, hodnotícím východiskem, hodnotícím pohledem. Tohle je dobře, tohle je špatně a tak vlastně je třeba si to jenom uvědomit. No a v návaznosti na tuto slabou stránku tak se zhruba v těch 90. let začala krystalizovat třetí tradice, říkejme ji tradice pluralistická, která se snažila ukazovat environmentální problémy víc z více stran, jako by v něčem vyváženějíc. Důležitým pohledem a přístupem, který se v ní začal uplatňovat, tak bylo určité rozlišení v pohledu na environmentální problémy jednak z takového toho pozice, toho pohledu čistě řekněme, jakoby objektivizujícího a vědeckého, to znamená ukazování různých problémů toho, z pohledu toho, jaké jsou jejich příčiny a projevy a pravděpodobné důsledky. A současně, ale i v té druhé perspektivě ukazování z té tematiky z pohledu konfliktů, které vznikají ve společnosti v názorech na to, jak se těm problémům postavit. Důležitou součástí tady té tradice pluralistické tak bylo právě formování vědomí, že konflikty, které vlastně vznikají kolem environmentálních problémů a kolem toho, jak je řešit, tak jsou vlastně hrozně přirozené a jsou součástí normálního fungování demokratické společnosti. Vychází z toho, že máme různě silnou hodnotou, různě silné hodnoty, kterým věříme, máme různé postoje, jsme do různé míry informováni o těch problémech a tak přirozeně akcentujeme různá řešení. A to, co tady v tom přístupu pluralistickém tak bylo považováno za velmi důležité, tak bylo právě to, aby tu různost se naučili žáci zkoumat, aby vlastně z takového toho diskurzu čistého jakoby vědeckého a vlastně trochu zdáleného popisu problému jako něčeho potenciálně ohrožujícího a vlastně jakoby trochu mimo mě, něčeho, co musí řešit někdo jiný než já, tak se ta výuka dostala k rovině konfliktu, kromě toho, jak to vidíš ty, jak to vidí tahle skupina, jak to vidí tamhle tvoji sousedi, a vyjasňování si vlastní pozice, vlastní hodnot, vlastního stanoviska. Součástí tady toho pluralistického pohledu tak také byl důraz na přímé zapojování žáků do řešení konkrétních problémů životního prostředí, nejčastěji to je na komunitní úrovni a potom později s věkem i na úrovni dalších. Takže vlastně důraz jakoby na akční prvek v té výuce. A jakým způsobem se problematika environmentálních problémů či konfliktů učí na českých školách?
Tak na základě průzkumu, které známe, tak můžeme říct, že rozhodně se učí, což nakonec vyplývá i z rámcových vzdělávacích programů, které v rámci průzového tématu environmentální výchova na problémy životního prostředí odkazují. Současně vidíme v metodách, které se používají pro výuku, některé pozitivní i některé negativní rysy. Mezi ty negativní určitě patří to, že překvapivě poměrně málo se na základních školách učí tematika místních problémů a konfliktů životního prostředí. To může vypadat trochu zvláštní, protože vlastně je mnohem přirozenější s mladšími dětmi začít místními problémy. Je mnohem přirozenější začít problém místního lesa, než se pustit do toho, jak je to s kácením lesů v deštných pralesech. Nicméně vidíme, že vlastně ta tematika, nebo ty metody zaměřené na zkoumání místních konfliktů nebo zapojení žáků do řešení místních konfliktů, že se vlastně jedná o postupy, které jsou uplatňované pouze v malém počtu škol. O poznání víc, možná tedy překvapivě, tak je pozornost věnována globálním problémům na druhém stupni. A tady vidíme některé věci, které jsou asi fajn a jiné, které můžeme vnímat jako problematické. Vidíme, že výuka globální problematiky tak se neomezuje pouze na výklad, ta práce s učebnicí, jakkoliv se tedy jedná o časté metody, ale se třeba v značné míře používají ve školách různé filmy a filmové klipy, se hodně používají diskuzní metody nebo práce s texty, což je důležité z hlediska možností vícestranného vhledu do daného problému. Na druhé straně vidíme, že poměrně málo je využívaný opět taky ten akční prvek, to znamená žáci poměrně málo kdy se dostanou k tomu, že by si mohli nějaký environmentální problém prozkoumat sami z hlediska třeba vlastní rešerše, vlastního zkoumání na internetu, a jenom málo škol umožňuje žákům zapojit se do nějakého projektu, který by mohl směřovat ke zmírnění nebo tedy alespoň k symbolickému řešení toho daného problému. Tak asi bychom mohli shrnout v souvislosti s minulým snímkem, se zdá, že v domácí praxi je tedy cené, že se problematika environmentálních problémů vyučuje, ale že převažuje kombinace takové té faktografické a normativní tradice, které mají své výhody a přednosti, ale že poměrně málo je rozšířený přístup pluralitní, který vlastně otevírá tu tematiku zase něčemu dalšímu a dalším možnostem. Tak pojďme shrnout, co o metodách a problematice výuky environmentálních problémů víme. Tak první zjištění už tady, myslím, padlo. Není tomu tak, že by v současné době lidé nebyli informováni o tom, že tady jsou nějaké problémy s životním prostředím. Běžná široká veřejnost je do nějaké míry informována o problémech životního prostředí ví. Není tomu ani tak, že by lidé plošně nesouhlasili s tím, že problémy životního prostředí je třeba řešit. Většinově to je naopak, vidíme souhlas s tím, že je třeba něco podniknout. Vidíme tady určité rozdíly genderové a určité rozdíly věkové. Vidíme trochu vyšší zájem o řešení environmentálních témat u dívek a u mladších žáků, respektive tady dochází k určitému propadu, kde na druhém stupni žáci mají tendenci být takový skeptičtější a méně se zajímají o tematiku, pak se ten zájem opět začíná posilovat a vracet zpátky na úrovni střední školy. No a víme také z různých výzkumů, že nejvíc informací žáci získávají o tematice z médií, víc než ze škol, v současné době tady hodně i ze sociálních sítí. Víme některé další věci, víme, že jako je to běžné vědomí, ještě neznamená až takovou víru, jako bychom mohli doufat, protože často je to povědomí o problémech zkratkovité, často je plné různých zmatků, nepřesností, miskonceptů v tom, jaké jsou příčiny, jaké jsou důsledky a jaká jsou realistická řešení. Což asi právě hodně souvisí s tím, že většinu informací lidé získávají z médií, kde z povahy věci ty informace jsou zkratkovité a zjednodušené. A často bývá také problém v určitém střetu mezi mírou informovanosti, povědomí a mezi přesvědčením a vlastním potenciálem, vlastní schopnosti se do řešení problému nějakým smysluplným způsobem zapojit. Často je patrná taková skepse, nevíra na vlastní schopnosti. Nakonečně víme třetí věc, které se budeme věnovat podrobněji, a to, že výuka
environmentálních problémů s sebou přináší i nemalé výzvy a nemalá rizika. A ta rizika můžou znamenat paradoxně i to, že naše úsilí padne vniveč a bude mít ty kontraproduktivní dopady ve vztahu k tomu, co chceme. Víme, často se objevuje pocit, že třeba děti, účastníky programu trochu vystrašit, aby si uvědomili závažnost problému. Víme, že to je většině případů má negativní důsledky způsobující apatii nebo rezignaci, odmítnutí dětí. Víme, že často povrchní výuka, taková, která je krátká, kdy se objeví snaha vtěsnat hodně věcí do krátkého času, tak vede k miskonceptům, ke zmatku a k pocitu, tak co já s tím teda jako mám dělat. Víme, že tendence moralizovat nebo tendence příliš prosazovat jeden pohled, jeden postoj, jeden názor, tak může často žáky zablokovat, zejména pak žáky na druhém či třetím stupni a vést je k odmítnutí a k pocitu, že jsou manipulováni. No a víme také o rizicích, které souvisí s výukou velkých problémů se skupinou malých dětí, které nedokážou zpracovat a které vlastně ještě jim nemůžou pořádně porozumět a spíš z nich potom jsou vystrašení. Tady se dovolím ještě krátký exkurs pro ilustraci, protože změny klimatu jsou asi nejzávažnějším tématem environmentálních problémů, které se diskutuje v současné době. Máme k dispozici už nějaká první data o tom, jak to s výukou a s kompetencemi žáků o změnách klimatu je. Víme například, že žáci na druhém stupni základních škol tak mají tendenci být spíš skeptičtější k účinnosti akcí na ochranu klimatu, zatímco u středoškoláků ten pocit skepse roste a je trochu nahrazovaný tím, že přece nějaké jednání má smysl. Víme, že žáci obecně nejsou moc ochotní se omezovat, že na jedné straně preferují důležitost určitých úspor a obnovitelných zdrojů, ale třeba představě o omezení vlastního spotřebního života, tak tady už ta míra souhlasu klesá. A opět se nám tady objevuje genderový rozdíl ve prospěch dívek. No a pojďme se teď podívat na jednotlivá ta rizika, která s výukou environmentálních problémů můžou souviset, jednotlivé ty strategie, které můžou být kontraproduktivní a pak taky na strategie, které naopak můžou být tou cestou dál. Zmiňoval jsem téma strachu. Environmentální problémy bezesporu jsou spojeny s obavami a se strachem, s určitou emoční náloží, protože nakonec, zejména u velkých environmentálních problémů, třeba jako jsou změny klimatu, tak se otevírají otázky, jak to bude v budoucnosti, jak bude vypadat náš život a jakým způsobem ho to ovlivní. To v důsledku vede k tomu, že se často tematika učí způsobem, která vyvolává strach a někdy zatím právě je předpoklad, že to je vlastně žádoucí postup, protože když se lidé vystraší, tak potom změní své chování. Současně můžeme předpokládat, že to je postup, který je do značné míry kontroverzní. Tady nás k tomu vede několik věcí. Jednak je možná dobré uvědomit si, že řada dětí ve skutečnosti vystrašená poměrně je. Řada výzkumů ukazuje, že když mají děti znázornit, jak si představují budoucnost, tak do té představy budoucnosti promítají svoje obavy z devastace životního prostředí. Že často jsou děti pesimistické k budoucímu vývoji. No a vidíme taky, že určitým důsledkem toho pesimismu a toho strachu tak může být zablokování dětí. To, čemu třeba David Sobel říká jako ekofobie, vlastně jakoby naučený pocit, že vytěsním ze svého života to, co cítím jako ohrožující, co cítím jako znepokojující. Takové jako naučené zoufalství a apatie. V důsledku potom ten pocit apatie a to vytěsnění tak může i oslabit moje motivaci k chování. Může vlastně paradoxně vést k tomu, že na jedné straně budu považovat problémy životního prostředí za důležité, jejich vyřešení za žádoucí, ale vlastně tomu nebudu věřit, že to je možné a v důsledku se moje chování nebude odlišovat od lidí, kterým to vlastně bude jedno, protože já vlastně k tomu chování nebudu motivaci, nebudu dělat něco, čemu nevěřím, že má význam. Částečně se tenhle proces dá opřít o teorii hodnot Salomona Schwarze, podle které vlastně můžeme říct, že pokud ve společnosti roste pocit ohrožení, tak že to v důsledku akcentuje a posiluje význam pociťovaných hodnot souvisící s bezpečím.
No a hodnoty související s bezpečím tak sousedí s, příklad s hodnotou moci, s hodnotami tradicí, s takovým tím voláním po pevné ruce, která věci uspořádá a srovná. A na druhé straně oslabuje hodnoty univerzalismu, tedy hodnoty pozorující třeba na důležitost ochrany životního prostředí a potažmu hodnoty motivující k altruistickému pro environmentálnímu chování. Musím zmínit ještě jednu věc. Někteří autoři se zamýšlí nad tím, jak se ve výchově postavit k tomu, že se tady už bohužel zdá s vysokou pravděpodobností, že se bez průšvihu neobejdeme a že budoucnost, ať více či méně, tak bude znamenat změnu, která nebude příjemná, která bude bleskivá. Někteří autoři mluví o temné pedagogice a o tom, jak vlastně prostřednictvím výchovy se připravovat na budoucnost. A někteří autoři upozorní na to, že je důležité nevytvářet falešnou naději a vlastně vést děti k tomu, aby prošli procesem bolestivého přijetí, nepříjemné budoucnosti, negativní budoucnosti, přijetí změn, které musí přijít a po té, co přijmou, tak na základě toho přijetí, tak změnili své chování. Takže bezesporu existují autoři, kteří se snaží s pocitem strachu a ohrožení pracovat takým, bych řekl, přímočarným způsobem. Ale ve hře jsou bezesporu také rizika, o kterých jsem mluvil. Velkou otázkou je, kdy s výukou velkých environmentálních problémů začít. Tradičním pohledem, který vychází třeba právě z práce zmiňovaného Davida Sobla, tak je nemoc brzy. Žádné katastrofy do 10 let, říká David Sobl, to je takové okřídlené heslo. Ponechme dětem možnost, aby první období svého života tak prožili v krásném světě, v kterém není moc mráčku, a tak, aby se učili ten svět mít rádi, no a tak, aby vlastně ta láska ke světu a k přírodě tak potom byla pro ně zdrojem motivace a zdrojem síly, z které potom budou čerpat později, až se budou konfrontovat s těmi stíny, riziky a problémy, do kterých se řítíme. Na druhé straně samozřejmě nabízí se otázka, jakým způsobem a do jaké míry je možné v současné době děti už třeba na prvním stupni izolovat od existence problémů, které jsou všude kolem nich vidět, tak už to jsou třeba schnoucí lesy nebo sucho. Do určité míry to nejde. No a tak mezi tím vlastně tak trochu jako oscilujeme. Na jedné straně tedy víme, že malé děti nejsou schopny informace o velkých problémech adekvátně zpracovat, takže hrozí to, že se vystraší, že v nich vyvoláme právě tu apatii, to zablokování, a že se vytvoří spoustu miskonceptů, zmatků, protože té tematice nemůžou porozumět dané chvíli. Na druhé straně se objeví ty otázky, do jaké míry tedy je možné je od toho oddělit, jestli neexistují přece metody, které by mohly určitým způsobem třeba prvostupňovým dětem tematiku environmentálních problémů otevřít. Když se podíváme na příklad krajně problematického postupu, tak vidíme nalevo v tom obrázku příklad metodického materiálu, který byl kdysi určený pro mateřské školy a který měl vlastně pětiletým dětem otevřít téma freonu a ozonové díry. Myslím si, že to byl postup krajně nerozvážný, který by se spodobil k tomu, že děti spíš vystrašil a vytvořil v nich asi sérii miskonceptů, protože školkové děti jsou taky malé, neměli šanci tomu porozumět. A napří se otázka, jak je to třeba s těmi dětmi prvostupňovými. Zajímavou metodikou, která se snaží právě o nalezení vhodné formy, jak s touto věkovou skupinou otevřít vážnější témata a velké problémy, jak je třeba metodika Global Storylines, kterou u nás razí sdružení na zemi, kde se vlastně velké globální problémy stvárňují formou divadelní hry, kterou děti v průběhu několika týdnů společně vytváří. Ta metodika bezesporu má své rizika a nabízí různé otázky, jako do jaké míry pro ty děti zůstává hrou, do jaké míry tam skutečně dochází k tomu propojení mezi tím vážným tématem a dětmi. Vidíme třeba z příkladu, že do nějaké míry k tomu propojení dojít může, ale vidíme taky třeba tu potenciálně obrovskou emoční zátěž, kterou tam ta dívka ze čtvrtého ročníku cítí, kterou tam má a které teď vlastně nevíme, jakým způsobem dokáže zpracovat.
Častým problémem při výuce environmentálních problémů tak je jaký ten moralizující diskurs. Viděli jsme, že hodně souvisí s tím normativním přístupem, kde se tak trochu jako nabízí. A často se třeba objevuje v situaci, kdy chceme třeba i s použitím aktivních a zajímavých metod, diskuzních metod, simulačních her, rolových her, tak otevří tematiku nějakého velkého environmentálního globálního problému v relativně krátkém čase několika hodin. Co se nám ukazuje, nebo ukazovalo v různých programech, tak bylo, že pokud máme metodicky jako silně zpracovaný program, třeba 2-3 hodinový, který ukazuje nějaký problém, třeba problém vysychajícího Ralského jezera, tak velmi často skutečně dokáže vyvolat emocionální odezvu u cílové skupiny, u dětí, takové to, cože, to jsem nevěděl, to je průšvih, děti se najednou uvědomí, že s vysycháním Ralského jezera třeba můžou souviset těch potřebitelských chování, že s tím, že pí Coca-Colu, tak třeba souvisí nějaké problémy s pitnou vodou v Indii, že dochází takovému tomu, to jsem nevěděl, efektu. Děti jsou tím pohoršeny, připadá jim to jako špatná věc, ale pak vlastně přichází ta otázka, no ale co já s tím teda můžu dělat? Teď já s tím vlastně nemůžu udělat nic. A následuje logická reakce, a to tady řeší někdo jiný. A tady třeba vidíme ten příklad výroku chlapce ze střední školy, který ty prošel krátkým programem a tak vlastně říká, no tak co já vlastně můžu dělat s tím Aralským jezerem, že? Tak já s tím vlastně nemůžu dělat nic, ať s tím někdo jiný něco udělá. Ale my často se v těchto programech tak vlastně objevuje trochu takový jazyk viníků a oběti a takové té neurčité spásy budoucnosti. Když se všichni polepšíme, tak potom pak. Viděl jsem to na jednom programu o environmentálních problémech, kdy na konci lektor spustil tak a viděli jste, jak je země ohrožená a kdo za to může? My všichni. A kdo s tím něco mají dělat? Kdo s tím něco musí udělat? No, my všichni. Takový ten diskurs. My všichni jsme viníci. I když vlastně ve skutečnosti žáci vlastně viníky nejsou, že? Ten diskurs je v tomhle ohledu falešný. No a často s tím moralizováním souvisí i problém, kdy se z důsledku nedostatku času a potřeby vtěsnat nějaké velké téma do časového rámce několika hodin, tak se problém ukazuje jednostranně, z malého počtu stran. A žáci na střední škole potom na to reagují negativně, protože tím, že v tom cítí ohrožení, tak hledají obranné mechanismy a přirozeným obranným mechanismem tak je potom odsouzení celé té lekce jako něčeho, co bylo pro ně manipulací, co bylo dogmatické, co vlastně neukázalo ty věci správně, co ukázalo falešně. Tady to téma více stran otevírá širší problematiku, širší diskuzní téma. Environmentální výchova je vlastně jedno z těch, které je bezmála tak stará jako environmentální výchova, totiž problém dvou klobouků. A problém toho, jakým způsobem si vlastně srovnat, jakým způsobem bychom si my, kdo děláme environmentální výchovu, měli srovnat svoji pozici, svoji roli, protože předpokládáme-li, že my jsme současně i těmi, kteří se zajímáme aktivně o problémy životního prostředí, máme k ním srovnané své stanovisko a své postoje, tak je jakoby přirozené, že bychom chtěli ten postoj předat dál. No a současně, pokud jsme v roli učitelů, tak je náš úkol vlastně jiný. Tak je naše pozice trochu jiná. John Hack, který na toto téma napsal velmi hezkou esej, na konci 70. let esej dva klobouky, tak to vlastně popsal a vysvětlil tak, že řekl, no musíme si uvědomit, že pokud jsme aktivisti, tak nosíme na hlavě jiný klobouk, než když jsme učitelé. Jsou to dva různé klobouky a my nemůžeme mít oba dva ve stejnou chvíli na své hlavě. Musíme se rozhodnout, buď to jsme aktivisti, a nebo jsme učitelé. Ty role nelze směšovat dohromady. Obě ty role jsou společensky důležité. Aktivisté přesvědčují, argumentují ve prospěch určitého pohledu, určité perspektivy, ale učitelé by tohle dělat neměli. Co by ty učitelé měli dělat? Taký ten většinový pohled, který se objevil v doporučujícím materiálu Severoamerické asociace pro environmentální výchovu, Guidelines for Excellence, tak tedy byl, že pokud existují nějaké rozdíly v názorech, v interpretacích, pokud tady existuje nějaký konflikt jako takový v různých perspektivách, tak by všechny strany toho konfliktu měly být vyváženě prezentovány. Vyváženě neznamená nutně stejnou mírou, protože je zjevné, že jsou některé názory, které jsou okrajové a alternativní. Ale měly být vyvážené a děti by tady neměly být manipulovány k tomu, aby jeden postoj, jednu perspektivu a jeden pohled vzali za svůj. Na to samozřejmě otevírá další otázky, které
nejsou jednoduché ani jednoznačné, protože není sporu o tom, že jsou perspektivy, jsou pohledy, které jsou, řekněme, hodně alternativní, hodně okrajové. Pokud třeba v současnosti mluvíme o změnách klimatu, tak se zdá, že celkově jako už vysoká míra, nebo obrovská míra vědecké shody na tom, že změny klimatu probíhají, jsou způsobovány člověkem. Máme potom v výchově zaměřené změny klimatu dát prostor těm marginálním názorům, které to označují za podvod a které zpochybňují úlohu člověka v ovlivňování klimatu. Vidíme na příkladu obou těch článků, že to je diskuzní téma, které rozhodně není okrajové jako takové, důležité, a které se řeší nejenom v zahraničí, ale samozřejmě i u nás. No a tím se dostáváme k tomu, jakým způsobem environmentální problematiku učit, na co naopak hrát. Tak mluvili jsme o tom, že jedno z těch doporučení tak je snažit se dávat prostor více stranám, ukazovat problém i jako konflikt, nesnažit se manipulovat k jedné straně, k jednomu postoji, jakkoliv s tímto doporučením tedy souvisí i nějaká rizika. Další doporučení je snažit se soustředit ve výuce na rozvíjení kompetencí pro zapojení a řešení environmentálních konfliktů a snažit se vést žáky nikoliv k obavám, nikoliv k pesimismu, apatii a strachu, ale vést je k naději. Koncept environmentální naděje se v současné době hodně diskutuje. Jakým způsobem by taková výuka měla vypadat? Velmi pravděpodobně by měla obsahovat tři hlavní části, tři hlavní složky. První takovou tu tradiční, řekněme nejvíc blízkou tomu, co bychom chápali jako faktografická tradice, to znamená tu, v které se žáci učí porozumět danému problému jako takovému, jeho příčinám, procesům, které v něm probíhají, souvislostem, který má provázanosti sociální, environmentální, ekonomické. K tomu samozřejmě lze použít širokou řadu různých metod od výkladu filmů, textů, simulační, herolových her a další. Proto, aby žáci ten problém neviděli jednostranně, aby rozuměli diskuzi, která o něm probíhá a dokázali si té diskuzi najít svoje místo, tak je důležité dát ve výuce prostor taky pro analyzování toho problému, jako konfliktu, který v něm probíhá. Konfliktu mezi těmi různými zainteresovanými stranami, mezi různými názory. K tomu se zase hodí různé texty, rolové hry, diskuze, ale taky samozřejmě i samostatný průzkum žáků, hledání na internetu o té tematice, průzkum mezi sousedy, kamarády, spolužáky, jak to vidí oni. No a konečně třetí částí velmi důležitou tak je ta akční část, to znamená příležitost pro to, aby žáci rozvinuli své kompetence k jednání, rozvinuli přesvědčení, že něco s tím můžu udělat, nejenom jako oni, ale já, a že na to, co s tím můžu udělat, tak vlastně získají odpověď. No a k tomu je důležité umožnit žákům zapojení do nějakého projektu, který by měl souviset s jejich volbou, neměl by ten projekt nikdy být vnucený žákům. Projektům, v kterém se mohou zapojit do jako zmírnění nebo řešení problému. Existuje zase řada metodik, které se tím zabývají. Některé jsou již poměrně staré, třeba model Hungerforda a jeho týmu z 80. let. Ty předpokládá vlastně určitou posloupnost kroků od rozvíjení kompetencí žáků k tomu pojmenování problému a konfliktu, který kolem něho je, pojmenování zainteresovaných stran, rozvinutí schopností ten problém a konflikt zkoumat, potom nějaký související výzkum a konečně nabídka k dobrovolné akci na jeho zmírnění. To, co je důležité každopádně, tak je, co z toho vyplývá, a to znamená to, že účinná výuka environmentálních problémů není věc, která by se dala udělat v rychlíku za pár hodin. Zejména u velkých problémů bezesporu platí, že potřebujeme dlouhodobé provázané celky, dlouhodobou provázanou práci, že potřebujeme participativní přístup žákům, to znamená, že přinejmenším v nějaké části té výuky by to mělo být to, že se ptáme žáků, na co by se chtěli zaměřit, co je případně chtěli udělat a nesnažíme se je tlačit do nějakého vlastního schématu a vlastních plánů. Zdá se, že ta určitá posloupnost a zohlednění věkových možností nezačít s problémy příliš brzy, zaměřit se spíš na problémy menší a místní, až později jsou tak problémům velkým a globálním. No a samozřejmě taky související respekt k různosti názorů, které se objevují mezi žáky, vnímání toho, že každý problém, že znamená vlastně konflikt i mezi žáky v té jedné třídě, no a prostor pro to něco udělat.
programu, metodických přístupů, které tady s těmi zásadami v různé míře souvisí a rezonují, tak můžeme v praxi najít celou řadu. Tady v České republice zajímavé programy jsou třeba takové jako metodika Active Citizens, kterou rozvíjí u nás Člověk v tísni, program Varianty. Velmi zajímavým programem je mezinárodní program Roots and Shoots, který vyhlásila bioložka Jane Goodallová, který vlastně běží po celém světě. No a samozřejmě sem spadají vlastně i nejrůznější iniciativy, které vznikají při jednotlivých školách bez jakékoliv další metodické opory a které třeba vznikají buď to spontánně na bázi zájmu studentů, třeba jako studentské stávky, nebo vznikají třeba ve spolupráci s učiteli jako reakce na konkrétní problémy místního životního prostředí. Jako třeba tady vidíme v protestní akci studentů v Semilech proti kácení stromu v Českém ráji. A tady třeba vidíme na tomhle případě úplně jakoby krystalicky jasně, jak se na tom jednom tématu vlastně odráží jak ta rovina samotného problému kácení stromu, tak vlastně jeho konfliktní povaha, protože na jedné straně tedy byl názor žáků, že by se stromy neměly kácet, na druhé straně byl vlastně také legitimní názor správy chráněného území, které mělo obavy o zdraví těch stromů a o bezpečnost návštěvníků parku. Mezi těmi konfliktními stranami potom by měla proběhnout nějaká diskuse a pro žáky vlastně hrozně přínosné, pokud se jim podaří ten problém právě v té konfliktní složité rovině zachytit, zaujmout svoje stanovisko až teprve na základě toho potom přistoupit k nějaké akci. Vidíme řadu příkladů programů a iniciativ, kdy se podařilo namísto toho strašení, tak skutečně dojít přes nějakou akci a zapojení k vytvoření vlastně pozitivního pocitu, k vytvoření nějaké naděje, k vytvoření toho, něco jsme zvládli, něco jsme dokázali, udělali jsme toho tolik, dřív tady nebylo nic a najednou je toho tady spousta. Tou cestou právě bylo mimo jiné právě zapojení žáků do té akční části výuky, do té příležitosti něco konkrétního udělat, reagovat na nějaký problém, udělat nějakou akci. A tak vlastně v nich vytvářet ten pocit té konstruktivní naděje, to, že něco možná dokážeme změnit. A zase z výzkumu víme, že ten pocit konstruktivní naděje, takže je potenciálně motivující, že koreluje, souvisí s ochotou k environmentálnímu chování. Tady ten příklad badatelského projektu o klíšťatech z amerického státu Maine je docela zajímavou ilustrací malého problému, vlastně zapojení relativně mladých žáků do něčeho, co v důsledku znamenalo změnu, konkrétní změnu v té lokalitě. Problém, který tady byl, tak byla veliká míra výskytu klíšťat, v důsledku které se rodiče báli pouštět děti do lesa a do přírody, aby tam ta nechytli klíště a neonemocněli. Děti to téma trápilo a tak navrhli ve škole, že by realizovali projekt, kterým by klíšťata zkoumali, takže potom asi půl roku sbírali vzorky různých klíšťat a vyhodnocovali jejich druhovou rozmanitost a zejména jejich výskyt. No a na základě toho zjistili celkem překvapivě, že nejvíc klíšťat nebylo v lese, ale bylo na travnatých okrajích školních hřišť. No a z toho potom pramenili konkrétní doporučení, jak to okolí těch hřišť případně upravit. No a vlastně z toho pramenilo i vlastně zpráva, že není důvod bát se pouštět děti do lesa, protože vlastně v lese těch klíšťat tolik není, takže tam ta rizika vlastně v skutečnosti taková nejsou. Tak to vlastně byl ilustrační příklad projektu, který reagoval na místní problém, který vlastně dělal tam tu veřejnost a vedl k nějakému konfliktu. Projektu, který vyšel z iniciativy a zájmu žáků, že tam vlastně nebyla ta manipulace, byla tam ta dlouhodobost té práce, byl tam ten pozitivní dopad, byl tam ten efekt, který se objevil, který vlastně u těch dětí mohl vyvolat ten pocit, že něco změnili. V téhle chvíli vlastně ovlivnili chování rodičů. Výchova o změnách klimatu tak je vlastně specifický podprout environmentální výchovy, který se objevuje v posledních letech ze zjevných důvodů. A všechno, co jsme si vlastně řekli o tom, že je žádoucí při výuce environmentálních problémů dělat, tak platí i tady. Tady můžeme shrnout několik doporučení od různých autorů. Na co dávat důraz?
Snažit se udělat téma, které pro žáky má smysl, kterému rozumí, které je pro ně relevantní, protože je spojené s jejich životem a s místem, kde žijí, takže vlastně snažit se téma změn klimatu přenést z té globální roviny vlastně do toho, jakým způsobem se promítá pro danou lokalitu, pro místo, pro komunitu, pro to místo, pro ten svět těch žáků jako takový. Místně zakotvená výchova o změnách klimatu. Určitě doporučení používat aktivní metody výuky, a to vlastně jak pro to vysvětlení, jak to se změnami klimatu je, tak vlastně pro to porozumění té rovině konfliktů, ze stejných důvodů uplatňování diskuzí. Spolupráce s vědci se ukazuje jako důležité doporučení, protože v souvislosti se změnami klimatu existuje řada různých miskonceptů, které se objevují a neporozumění, které je třeba vyvracet, takže spolupráce s vědci jako respektovanými osobnostmi, které můžou hrát i modelovou úlohu pro žáky, tak je tady důležité. S tím to je navazující vědomá práce s miskoncepty, které vznikají z médií, z takových těch povrchních zpráv. No a akční složka doporučena. Dát žákům možnost, aby realizovali nějaký školní nebo komunitní projekt, aby neskončili s tou depresí a s tím zmarem, ale naopak s tím pocitem té konstruktivní naděje toho, že něco dokázali změnit. Na tom druhém malém obrázku vidíme jiný model doporučující, na co dávat ve výchově o změnách klimatu pozor. Vidíme tam důraz na rozvíjení dovedností, rozvíjení akčních kompetencí. Samozřejmě tam roli hrají znalosti, roli ale hrají i naděje, emoce, uvažování o budoucnosti, uvažování o vlastních hodnotách a vlastní identitě. No a v téhle chvíli jsme bezmála na závěru naší přednášky. Nabízím zase několik otázek na zamyšlení, takže možná na pozastavení prezentace a zodpovězení těch, které vám připadají zajímavé. Určitě může být přínosné zamyslet se nad tím, do jaké míry přednáška korespondovala s tím, co jste si o výuce environmentálních problémů učili před ní, v čem souzněla, v čem se lišila, co vás případně přednášky popíchlo, přišlo vám nejvíc kontroverzní a sporné. Co si myslíte o zmíněném citovaném doporučení Severoamerické asociace pro environmentální výchovu dávat vyváženě prostor všem názorům, postojům, perspektivám, které se s environmentálním problémem váží? Jsou tam někde nějaké hranice, případně kde ty hranice jsou, jak se postavit? Specificky, pokud aktuálně diskutujete studentské stávky za klima, jak se k ním postavit? Je to pro vás pozitivní jev, nebo v něm vidíte rizika, která tam případně převažují? A potom samozřejmě poslední otázka, jestli podle vašeho názoru žádoucí u žáků rozvíjet spíš naději a ten pocit, že přese všechno, přes všechno tu závažnost a složitost, tak jsme schopni environmentální problémy zvládnout, víceméně z nich vybruslit v dobrém, anebo jestli je spíš vést k akceptaci změn, k akceptaci toho, že budoucnost nemusí být pozitivní, že může přinést řadu komplikací, změny v životním stylu, jiné než takové, jaké bychom chtěli. Pokud budete mít víc času a víc energie, nabízím náměty na samostatnou práci. Můžete například se pokusit najít kdekoliv v médiích informace o nějaké aktivitě, do které se žáci zapojili formou diskuze a nebo formou vlastní akce do řešení nějakého místního problému či konfliktu. A můžete analyzovat, vyhodnotit, jak se na tu konkrétní formu zapojení žáků díváte vy, jestli s ní souhlasíte, nesouhlasíte, jestli takový konflikt je nebo není vhodný pro žáky v daného věku, daného typu školy. No a pokud byste měli ještě víc času a třeba jste v praxi, mohli byste promyslet, jak učit změny klimatu na vašem pracovišti, promyslet ucelenou koncepci, která by obsahovala všechny ty části, složky, které by, jak jsme se o tom bavili, v ní neměly chybět. No, na závěr, literatura. Opět literatury je spousta, takže tady spíš takový výběr pro první zorientování se a vytvoření si představy toho, co třeba číst případně dál. A já vám děkuji za pozornost. Naschledanou.